Tak, a my jsme ukončili kategorii dospělí malé skupiny, což, abych zopakoval, je věková kategorie 16 dospělí malé, a jsou to skupiny tří aktivní tanečníků. A nyní ta samá kategorie, tři aktivní tanečníků malá skupina, ale v kategorii dospělí ta, čili věková kategorie 32 píše, ale se sdružení Život 90 uvidíme tanec a závoj, startovací číslo 271. Thank you.